OK, čaute ľudia. Ideme si otvoriť toto pilkou. Aj? Touto. Takouto. Tak, polož to tu. Polož to tu takhle opačne. To je jedno, otoč to opačne. Aspoň content bude. Drž. Toč. Ty bohu, to je jaké silné. Co si zkoušel lepidlo? Jo, mega silné. Je to tu takhle zadělaný, vidíte? Okay, Tady to třeba, vidíte, tady je páska. Jo. Nevím, jestli to na tom videu vidno, Vidno to? Tuhle pásku? Zaruchý post. Ani, jo, trochu, hej. Tak, jdeme na to. Tak. Počkej, já ti to ukážu, jo? Vždyť já vím jak. Hele, ak se nechci pořízet se na mojí tohle. To si jednáš dostat. Tohle je moje dílna, Jsem auto, další auto. Kde máš auto? Jo. Tady máme most, tam se nám to rozpadlo, bo jsme to mali, to je také město. A ještě máme Eiffelovu věž. Eiffelovku? Potom tady mám ještě nářadičko. Tady je to, čo som skladal to auto, modré. Tu som to skladal. Co mi to kačíš? No nic. To musíš položit takhle. Tak, teď to je Tak to ty udělej, bro. Dobře, Daj. už kameřu. Počkej, ale si mi drží. Počkej, či uvidno na kameru tu pásku. Jo, tady. Mně se zdá, že to trochu víc. Nevím. To budeme muset kladívkem, jo, 100%. Počkej, to myslíme, že lepší kalibru. Co? Lepší kalibru. Co? Peráčník si vezmeme. Jo, tak to dělám peračníkem. Tak to mi už půjde. Rozhodně. Počkej, nebo tímhle. Tím to nepůjde, to je moc. Tady máš prostě nářadičko. Tímhle to určitě půjde. Nejde. Tímhle to určitě půjde. Jo, nožík, dobré, daj. Já ti to zkusím. Ne, já vím nožíkem, tohle. To je můj nožík. OK, to. Ty si to skoro rozříznul. Víš, jak je tato tu točítka? Nevím. Tohle? Já vím. No. Pozrite sa ľudia, toto je lifehack. Sem dáte, takto máte nožík, z tohto dáte preč túto počinku. A teraz vy tu máte takéto kúsky. No. Keď sa vám jeden zatupí, tak to iba týmto utrhnete. Jo. Víš? A toto je, aby si tam mohl, to sa vyberá, aby si, vieš čo, mohl to naplniť, ten nožík. Hej, a ešte aby si mohol aj to dlho urobiť, No. pozrite sa. Na to utrhnutí, takhle. No, prostě vrát to. Ja vracím. Tu pilku si odložím a ináč tu mám tenhle čroubovák, kde viem našli taký speciálny, potom Ukáž ho. takýho Ukáž ten klíčí, čroubovák. takýhle. Jo, ten má i babka. Hele, a tohle je nejlepší fakt. Tímhle môžu Ale i rozkuškovať tohle. všechno. Pozrite sa, brusí. No ne, tohle ne. Textovací subjekt je tohle. Tohle je textovací subjekt. Tak testovací subjekt. Ja to položím na stôl a koukejte. Ty si mi odťal stůl. Co ty si mi odťal? Koukej, to čo? Tam ta tyčka to je. A za čo ti je táhle ruka? To je na podržení. Nie, to je, aby si tam dal klíček, aby si si nefeknul do pausa, keď to spravíš. Jo, ja to brousím. Jo vím, teď to pojďme po hůru. Počkaj, stříhni to. Počkej. Je. Ty máš dal... Ale pozerajte, opening. Ty, to jsou kostičky. Au. Pojď, Ale vieš, prečo to sú kostičky? Ja to nasypu do druhý krát. Halo, toto bude můj brácha kutil. Jo, sem to dám. Do prkna. Ja nesem ale tvůj brácha.
jako... Já si dělám prdel, jak ty myslíš. A jo, ty tu máš nálepky, samolepky. A proč? Protože Ty máš tady šmirgry a Podívej se, jak se to volá. Ukaž na kameru, jak se to volá. Dočkaj, daj. Ty jsi starobílý. Proč? Bo tohle máš, pozri se, co máš. Měrgo, No, a já mám, odřízej si, co to je, proč. a já mám tohle, Tohle ti mi dali. Ježíše. A když Co to točíš, pozrite. a když to dám na faček, co tak to učí. Tohle je tohle. Pozrite se. Jo, Co to je? fajn. Pozrite se, co to je. To je dřevěná zlepovací stavebnice. No Tak, tuhle dobře. kostičku ještě máš. Akou kostku, já ji vidím. Hele, jdeme vyzkoušet tenhle klíč. Nevím, co to Na je. sem. Vím, a co je tohle klíč. Vždyť já vím, ale... Jo, aby si mohl... To je jak piggy. Ne, to je tohle. Ne, na tohle. Jak chci, jestli to půjde. Otevřít Nejde zavřít. skříny. Jo, ty se otevíráš. Jo, si chodí. Ale fakt, já to můžem prostě, to můžem zobrat. Kde máš tu brousku, tebe zmizla? No to můžem... Tebe zmizla brouska. A kdyby se mi nechtěl ho tak válet, tak sami tohle. Tebe ale zmizla brouska. Nezmizla. Kde je? Tak, Koľko? Aha. pozrite sa na cestu. Když si to můžu na mostu. No, jako tam jako děláš. Vidíš? Jdem si radši svůj klíč. Testovací subjekt. No jako mi neděláš tím. Proč tady máš Rolexky, ty co to je? Ale ty to fakt nevíš. Co to je? Co to víš, no, mimo kameru. No, mimo kameru, dobře. No, dobře, A to je asi všechno. Jop, to je moje lepidlo. Ty Rolexky jsou tvoje. Pojď. Dobře. Ticho? Babička Ale- přišla, která uspívá síla. Teďko nefunguje. Ale funguje. Teďko to jenom otáčí? Jop. Může. To je všechno asi. To asi všechno z tohto videa, takže... Pozrite se, co to jsou moje segry. Jo, to má i moja sestra, to má i To- naše sestry, toto? to mají naše sestry, že A jo? to prostě to jsou Pozrite, také... pozrite, co to je. to jsou Aha, tajemné máte věci. takhle a pozrite se. Vy to i takhle křeslit. Neumí. Akože. Jop. A ještě takhle. No, to je také jako... A ještě, tady zozadu je pečátka. Aha. Otevřete zadek a kvak, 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 kvak. Vidíte, to jsou super pastelky. No, to bude asi To bude znaš... asi všechno, ne? Toto bude zna... Poslední challenge tohto videa. Roztoč mě úplně a já natočím pijou pohled. Pojď, toč. A nechci se to dát jako video. Ako čo? Prvé video. Toto môžem. Poď rýchlejšie. Ja si pamätujem, jak si na tom vybil zub na téhle stoličce. Tak čaute.